Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je kdy poslouchat podcast. Ahoj a vítej zpátky u dalšího dílu naší český jazykový posilky. A dnes si budeme povídat o tom, kdy a jak poslouchat podcast a proč si myslím, že je důležitý poslouchat pravidelně a často. Jak zaznělo už na začátku epizody, tak jsem řekl, že vlastně ten náš podcast je taková česká jazyková posilka. No a co tím myslím je to, že je důležitý poslouchat pravidelně a často. A stejně tak, jako chodíte do posilovny, ne pokaždý vidíte nějaké zlepšení, ne pokaždý máte pocit, že vám to jde, ale když budete vytrvale poslouchat, tak se to jednou v lepší obrátí a uvidíte ten pokrok zase za nějakou tu delší dobu. Rozhodně nemůžete očekávat, že najednou budete všemu rozumět, ale když vytrváte, tak časem se určitě zlepšíte. A stejně tak jako s posilkou, když přestanete chodit do posilky, do posilovny, tak to znamená, že postupem času se budete zase zhoršovat. Takže je důležitý udržet si tu pravidelnost a pokud možno poslouchat každý den. A proto pro vás nahrávám nové epizody každý den. Já se snažím být váš takový jazykový coach nebo trenér, který má otevřenou svoji posilku non-stop a každý den přijde a každý den vás bude motivovat a bude vám ukazovat třeba nějaký nový cviky a tak dále. Takže to je vlastně ten hlavní smysl tohodle podcastu a já vám přeju hodně štěstí ve vašem studiu a pokud budete plně poslouchat, tak věřím tomu, že dosáhnete svých cílů. No a kdy poslouchat podcast? Jak jsem už říkal někdy předtím, podcast má takovou skvělou výhodu, že je to opravdu jenom audio poslech. Takže můžete poslouchat víceméně kdykoliv. Třeba při cestě do práce, nebo při cestě do školy, nebo při procházce po městě. Ale můžete poslouchat i doma, třeba pokud děláte večeři, pokud vaříte, nebo během domácích prací, když třeba perete, nebo žehlíte prádlo, nebo zametáte zrovna, nebo luxujete. S tím luxováním je to trochu složitější, protože ten hluk asi přehluší tadyhle ten podcast. Ale pokud třeba pokud posloucháte se sluchátky, pokud máte sluchátka na uších, tak by to neměl být problém ani při luxování, tedy vysávání. To je vlastně zajímavé, že Češi říkají luxovat nebo vysávat. A nevím tedy, jestli to je tak všude, ale v Praze nebo minimálně v mojí rodině se říká luxovat. A lux, vlastně to slovo pochází ze značky Lux, která vyráběla vlastně vysavače. A tak nějak to zůstalo a používáme to jako synonymum pro vysávání. To je tak, jako když se mluví o mytí nádobí. Když myjete nádobí, tak u toho taky můžete samozřejmě poslouchat podcast. Ale co jsem chtěl říct je, že vlastně ten prostředek na mytí nádobí, vlastně ten jar, je taky ze slova přišel vlastně ze značky Jar, která vyrábí tady ten saponát nebo vlastně mýdlo na mytí nádobí. Takže když se řekne Jar, tak se tím myslí prostě prostředek na mytí nádobí, tedy ta kapalina, tekutina,
kterou vlastně použijete na mytí. To jsem trošku odbočil, ale samozřejmě při těch domácích pracích se dá poslouchat podcast, nebo právě v té posilovně. To já dělal docela často a přišlo mi to jako nejlepší způsob poslouchat podcasty třeba na běžícím páse nebo venku v parku. Prostě pustit si do sluchátek podcast místo hudby. To je vlastně asi tak všechno. Vlastně stejný. Vlastně kdykoliv, kdy posloucháte hudbu, tak místo toho můžete poslouchat podcast. A tak jsem to dělal já. Sice mám rád hudbu, čas od času si nějakou hudbu pustím. Můj nejoblíbenější interpret, nejoblíbenější kapela je Offspring, The Offspring, vlastně punk rock z Jižní Kalifornie, ty pochází z Orange County. Pokud neznáte Offspring, tak možná bych to přirovnal ke Green Day, ty vlastně pochází vlastně ze stejného města a hrají celkem podobnou hudbu, ale o tom se dá diskutovat dlouze. Rozhodně to není to samý, ale tak pro srovnání. No a nebo můžete poslouchat třeba při brouzdání po internetu, a to taky docela často dělám, nebo při práci. Když brouzdání po internetu, to je vlastně taky zajímavý výraz, brouzdat po internetu znamená prohlížet si webové stránky, prohlížet si internet. Dřív se říkalo surfování po internetu, že někdo surfuje po internetu. Někteří lidi to ještě používají, ale přijde mi to trošku zastaralejší výraz, ale pořád to platí. Když někdo surfuje po internetu, znamená, že si prohlíží internet a vlastně chodí na nějaký oblíbený stránky a jen tak prostě si čte, co ho baví. Vlastně nepracuje, nehraje si hry, ale jen tak prostě čte, co mu padne do oka, čeho si všimne, co ho zajímá. No a taky třeba jsem občas poslouchal podcasty při hraní her, pokud hrajete počítačové hry a máte nějakou hru, která nevyžaduje vaši plnou pozornost, stejně tak jako práce, pokud to nevyžaduje vaši plnou pozornost, tak u toho můžete poslouchat podcasty a vlastně tak spojit příjemný s užitečným. Hrajete třeba, já nevím, pokud hrajete třeba Tetris, to je taková hra, která nevyžaduje příliš přemýšlení. Tetris to je docela stará hra, ale pořád stejně zábavná, jako když vyšla někdy v těch, už ani nevím, 80. letech. Hodně dávno. Takže když máte nějakou takovouhle hru, třeba luštíte křížovky, nebo no, u těch křížovek se musí člověk celkem soustředit, ale třeba sudoku, tak u toho může taky poslouchat podcasty. A opravdu si myslím, že je důležitý poslouchat, co to jen jde. Podcasty mají tu velkou výhodu, že často mluví o běžných tématech, jako je třeba vaření, nebo co jste dělali o víkendu a podobně. Kdežto, když koukáte na televizi a posloucháte třeba televizní zprávy, televizní noviny, tak používají celkem složitý výrazy a je to těžší na poslech. Slovíčka, který třeba vůbec neznáte. Nebo když koukáte na seriály, tak tam se mluví trochu přirozeněji, ale přesto to nejsou... není to taková ta pravá hrubá čeština. Je to napsaný tak, aby to bylo hodně zajímavý a aby tam se ty herci nezastavovali, aby se nezasekávali a aby se to krásně poslouchalo, ale ta skutečná čeština, když budete mluvit potom s nějakým Čechem, tak ten určitě bude dělat spoustu chyb a bude se občas zastavovat a bude, jako já, používat takový ty filery, takový převzatý slovo filler, filery jako e a takový to přemýšlení, takový ty zvuky,
který použijete, když se snažíte vybavit, co chcete říct. A já to tady používám hodně, takže tadyhle těch fillerů v mém podcastu určitě zažijete spoustu. No a to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že dnešní díl posilky se vám líbil a těším se na vás zase zítra. Ahoj.